chytit Sumce před koncertem Mirai. A jak se to stalo? To vám řeknu v dnešním videu. Pár dnů zpátky jsem se vydal pracovně do Budějic. Předtím jsem se ale potkal s Adamem, který mě podporuje na Hero Hero a napsal mi na Instagramu. A jelikož si lidi, co mě podporují, opravdu vážím, zašli jsme rovnou na ryby. Všude kolem nás lovili jelci a boleni a Adam mi řekl, že na tomto místě měl snad vždycky úspěch. Bylo pravé poledne, na sluníčku 35 a my už pomalu potili i krev. Ale i přes pár záběrů jsme z vody žádnou rybu nedostali. A když už si člověk říká, že dnes bude prohra jistá, tak do zajistá. Pojď, to je rybák. Pojď, vrážko. Pojď. Yes. Přišla obrovská rána a 10 minut před koncem jsem zapřáhl Sumce. Měl krásných 85 cm a po 2 minutách a pár fotkách jsme ho rychle vrátili do řeky. Rozloučili jsme se a já musel odběhnout natočit koncert Mirai, který byl opodál. Kluky obdivuju, protože zaspívat před tolika lidma bych nedokázal. A teď už vím, že to není zdaleka tak jednoduché jako